Čus, švidejka, a dnesko švidejku z dalšího Harryho Pottera v Minecraftu s Baky. Čusík. Dneska furt stále mám na sobě tady ten smrtiecký kostým ještě od té doby, co jsme byli právě u toho Malfoje. A my se dneska koukneme konečně, teda jako za ty naše, teďko za ty naše koleje, se podíváme do nebylvírský koleje, protože ta se nám stále ještě neodemkla. A hlavně minule jsme nějak říkali, že bychom se teda mohli kouknout, že by jsme pomohli třeba Ronovi nebo snad Hermioně, protože by tam měli mít. Zajímá hlavně to, no. Že jestli bychom se dostali třeba k Ronovým domů. To by bylo fajn, to by bylo hodně fajn. To nás velmi zajímá. Ale koukej i Hermiona. A Hermiona nás teďka nezajímá. Dobře, tak šmám, on vypadá, jak by byl postih. No, takže Maki si s ním pokecá, pak si s ním pokecám já. A doufejme, že se teda tam Burrow Infestation. Doufejme, že se tam budeme moci kouknout. Počkej, já se s ním taky mám pokecat. Takže goodbye. Ano. Co je? My tam jsme fakt. Počkej, ale jak já se tam dostat? On ti tam porne. I have to travel to Burrow. Jo, tak jo, hele, lidi jdeme tam. Máme tady i to auto. Pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, jsme tady. A když tady bude, dejme tomu nějakých těch klasických 800 lajků. Tak to bude super, nicméně jdeme se o toho vrhnout. Co tady máš? Žáby tady jsou. Okej, okay. Že má to auto a to je hustý. Nemůžu tady nastoupit, bohužel ne. Ježíš, to by bylo super. A tady máme koho? Kde to je ten týpek? No, to je ten táta, ne? Moc na něj nevypadá, ale dobře. Řekla, že jo. No, asi jo. Artur. Ale jo, my si jo. Chceme promluvit s Molly. A to je Artur. On má taky quest potom nějaký, tak to potom taky koukneme na to. Ježíš Maria, takže budeme dělat questy u Weasleyových, no to dopadne. Molly, tady je Molly. Kde je mamka? Tady. Ukaž, jak vypadá. No jo, tady je to podobný. Dobře, já se s ní teda taky pokecám. Máme zabít 20 žab. Teď jsem teďka dvě zabila. No, tak možná to je blbý. No a snad teda jako doufejme, že se nám to podaří, když teda Maki na nějaký teda teďko zabila, no. Takže stupefy a jdem na to. Jo, ty si tam tady hodností žáby. Ale tady mám žabku. Tak, pojď žabko. Ježišmarja, to tady z toho ti bude trošičku na díl. Kde je ta žába? Ty používáš toho bombarda, co? Jo. Já to taky asi budu používat, protože to bude jednodušší. Tak, už jich máme tak pět. Tak myslíš si, že když půjdu jako dál, že tady budou taky žáby? Hele, je to možný, že se tady třeba někde ještě objevěj. Nevím, budu asi jenom vepředu. Já se jdu třeba kouknout právě jako vedle, jo? Jako jestli schválně třeba někde kolem se tady třeba taky nespavnou. Možný to je. Žába. A vůbec nikde tady teda nejsou. Máme jich teda zatím jenom 6, jestli jich Makina předtím zabila víc jak 2, tak jsme teda celkem vřiti, jo. Ne, teďka tady do mě útočej. Nebo je možný, že třeba když se odsud dostanem, jeho žabka je tady venku, když se odsud potom třeba dostanem, tak třeba se tady spavnou znova. No jasný, když už máme 10, se v polovině. A pak, sakra, 2 nám chybějí. Ne, hele, tady žába. Neříkej. A tady ještě byla jedna. No, super. Já si vždycky vezmu z nich ty věci. A oni ne všechny dávají ty věci, jestli jsi si všiml. Jo, jo, jo. Jinak bych, můžeme potom jít i dál, když si toho všimneš. A to třeba ani nevím, a nikam jako potom pokračuje. Já už za chvíli nemám tu... Manu? Jo. Maky už je být Manu. To je špatné. Máš ty žabku u sebe. Já vím, ale... Už ne. Super, teďka jsem vyplácela svoje kouzlo. Tady, hele, pojď, počkej, já budu flákat rukou. Vidíš, tady jsou další dvě. Jedna, ještě dvě poslední. Tady, zapě. Já už nemám. Ještě. Já jsem to kouzlo udělal, o to nic neudělalo. Zap to. Maky, ty umíráš. Jo, protože mě kousla. Mám to. Oni ty žáby jsou jedovatý. Kápu. Hele, tak zajdem teda za Molly. Tak, dobrý den, paní. A v těch je o, 150 dostanem. Takže jsme udělali 150 coinů. No už to dobrý. A to je jako všechno. Můžeme se dostat i nahoru. Můžem. Ale počkej, pojď, nechci, no dobře, tak jdem to nejdřív prohlídnout. Mě to prohlídnout. Vždycky zajímalo, jak to tady vypadá. Jako u Weasleyových doma, takže... A, tlatonka. Dobře, takže tady máš enormně malý prostor na jednom malém místě. Šmarja, kolik záchod dět... nemůžu. Si říkám, že kolik těch dětí vlastně mají. Hodně. Jak sveň. Jo, tady se to i rozdvojuje. To je šílený. Hustý. Ale vy ukrátit tady nemůžem, hele. Ne, já jsem našla jenom tu zlatonku jednu. Je celkem škoda. A vlastně jako asi teoreticky nic jiného tady není. Hele, já jsem se dostal ještě vejš. Tady to takhle můžu obejít, já jsem teďko na střeše, jo. Aha, tak já jdu zase dolů. Ale na střeše teda vůbec nic není, já jsem teda čekal, že tady třeba někam budu moci jako jít, obejít to nějak, ale... Hej, tak si pokecáme s tím tačkou. Zahoře, zlatonka. O, pecka. Mami. Super. Tak jo, jdem pokecat s tačkou, protože tačka nám dá teda ještě nějaký další vedlejší
quest a uvidíme, co teda nebo teďka... jejich garáž. Hustý by bylo... Maky, víš, co by bylo hustý? No. Kdyby jsme mohli jezdit s tím autem třeba v tom questu. Jo, to asi podle mě nepůjde, jinak tak tady nic není. Já jdu si pokecat. Jo. Kámo, nazar Arture, can I help you? Jano, prej, že pocházíme z toho, z rodiny Mudlů, cože? dobře, takže můžeme udělat něco, že v mudlovském světě. Okay. I have saved prej mu máme přinést nějaký věci, nevím, nějaký papíry nebo co? Takže se máme dostat do Londýna, Maki. Oh, ježišmarja, to jsme neměli říkat. Wizarding Muggle World a dáme, že... Tak pojďme do Private Drive, to je úplně na začátku. Budeme předpokládat, že to je Londýn. Pokud to Londýn není, ne, nej to Londýn. Private Drive není Londýn. Tak to nic. To ani nemám. London Eye. To je docela divný, že to Makina nemá. Já to nemám, já jdu k oku londýnskýmu. Jo, tak to by mělo dávat logiku, takže londýnský oko ano. Ano. Collect discarded muggle items for Mr. Weasley. Discarded muggle items. A to jako co je? Discarded items to je jako, že ty věci jsou zničený, poničený. Já nevím, ale podle mě budeme muset jít na tu druhou stranu, což tady je most. Konečně víme, jak se dostat přes tu řeku. No jasně. No jako fakt nic jiného nám nezbývá, teda, takže jdeme na druhou stranu. Kompas nás takhle vede a třeba to tam teda rychle najdem. A tady je Martinova zase oblíbená část, kde my zase půl hodiny budeme cestovat zase po Londýně, že? Tak si budeme chvilku povídat. Martine, jak se má? Co ve škole? A už dál nevím. Počkej, Maki. Počkej, teďka jsem taky, ale dostaneme se tam vůbec? Já teďko jo, pod náma to je. A jak se máme dostat dolů? Myslím si, že když půjdeme teďko tady doleva. Pokud, jo, tady je cestička, tady doleva, tak bychom se tam měli dostat. Okej. Okay. Ale počkej, můžeš to chcet takhle, takhle to přeskočíš a seš tam, takže jako my budeme pod mostem? Jo! Jo, chápu to tak asi dobře, jako jinak jako nevím. To byl vždycky náš sen. Jo, ona to je ta bedna! My mám jednu z deseti beden. To si děláš, ne? Ne. To si děláš, kozu, že tady budeme běhat jak ty dementi. Jo. Pane Weasley, nemáme vás rádi. No, lidi, na féra se vám přiznávám. Toto je poslední krabice, kterou jsme před chvíličkou s Makinou sebrali. Přiznáme se vám, museli jsme se dát game out. Kvůli tomu, že to bylo opravdu nadlouho, jak sviň. My jsme tady lítali přes celý Londýn, úplně ze strany na stranu. Bylo to otravný, hodně otravný. Takže jsme si dali fakt game out, protože to bylo nastrašně dlouho, tak se vás, prosím vás, nezlobte, protože jinak to nešlo udělat. Nicméně, my teda se musíme teď dostat teda zpátky k tomu Weasleyovi. No, jak se tam dostaneme? Já páčko hledám training grounds, history, že se nám nic neodemklo. Počkej, aha, já koukám na Hogwarts, promiň. Wizarding World a musíme jít, The Burrow se to jmenuje. Už to mám. Tak. Takže se teda portneme zpátky za ním, odevzdáme mu ten quest a tohoto osobně musím, že byl strašně nudný quest teda. Jo, a 200 za to jenom dostanem. Ale tak až... to je celkem dobrý. Legraci tak málo. To je dobrý, tak půjdeme teďka za Hermionou. Jo, vidím to tak, že právě teďka uděláme ještě ten quest od té Hermiony právě, o který jsme mluvili před chvilkou. Hogwarts a musíme jít do Gryffindor Common Room. Tam byla ona a uvidíme, co si pro nás teda ještě Hermiona připravila. Sebrá to? No. A bit of light reading. Do you need more help? Bit of light reading, taky jsem teďko toho získal ten quest, ale já reálně nevím, co ona po nás chce. Ne, já jsem se chtěla jenom pokecat. Počkej, já kouknu na ty questy. No prej, že nemáme žádný questy aktivní. Tak se fakt chtěla si jenom pokecat. No tak to je trapný. Okej, já vezmu Alohomora Maki quest, protože my tady máme nějaký dveře. Jo, aha. Bedínka. Ne, ne. Něco jsem vzala. Ty zmetku. Mi to musela vykrát zase, že jo. No a co tady ještě jinýho mají? Hele, tady ještě mají Alohomora kto. Něco. Já mám tady nějaký něco. Zase bedna, viděla jsem jí. Ano, ano. A tady dveře? A nikam se nedostaneš, no tak skvělý. No nevadí. Tady to vypadá, že asi už teda u nich nic dělat nemůžeme. Nicméně, my když vylezeme ven, tak tam jsme s Makinou, než jsme teda vešli samozřejmě tady do té nebylvířské komnaty. Tak tam vlastně stály dva lidi, ne? Jedna ženská. Nebo? Právě jedna ženská na tom schodišti tam čekala a že pro nás má taky nějaký questík. Takovej schodu bych teda nechtěla chodit. No to teda. Chudák Harry s Hermionou a všichni prostě tam, no.
chápem se. Jo, jdeme špatně. Nebo ne? Jo, jdeme ještě dolů. Ona byla, počkej. No právě, WTF, to schodiště je nějak úplně totálně jiný. A ta holka tady není. Co tu je? Počkej, tak já jdu nahoru, jo. To se mi nelíbí. Tady máme nějakou černošku. Tady mám jí. Aha. Pod za mnou nahoru. Kudy ale, kudy? No má nahoru prostě. Prostě nahoru, jo. Kudy vyjdeš? Sally Smith se jmenuje ta holka. Maybe I could help, blablabla, nebudem to ani číst. Jo, získáme reward 200. I'll do that. Takže, dubious divination. Acquire water, weather in a bottle. Jo, no ale kde to bude? Já teďko nevím, počkej, já se radši... Nebudem já... do prasinek nebo tak? To asi ne, já se pojám na quest radši, co tam je napsáno. Sally Smith is worried about her poor marks in divination. And is worried about failing her test. Proč mi přijde, že máme udělat nějaký poťák? Jak já to mám vidět? Protože ona po nás chce prostě jakože počasí v lahvičce. Mm-hmm. Mně přijde jako, kdybychom měli právě něco, ne že vykouzlit, to ne, ale možná to i někde koupit. Kde bychom malky mohli kupovat poťáky? V prasinkách. No tak dobře, tak jdem do prasinek. A nebo ještě do příční ulice, maximálně. Hele, takže Wizarding World. A musíme do, ještě nevím, jak ono se to reálně jmenuje. Azkaban, ne, tak to nebude Wizarding World, to bude Hogwarts. A Potion Classroom, taky nic. Kde je tady, jsou ty prasinky podělaný? Kurňa. Toho je tady tolik, nebo co? Já jsem teďka teda v té... Jsem to nenašel. Hogsmeade se to jmenuje. Já jsem byl mimo trošku. Našel jsem to. Můžeš si ještě tak potnout na mě. Jo, seš tady vlastně taky. Tak doufejme, že tady ne, teda... Ne, tady taky ne. Najdem... Hele, proč mi přijde, že toto je ten? Maki, koukej na jiný to... Grigory. Jo, je to mafie, má žlutou. A je mu podobnej i v ksichtě, viď? Tady máš dvojčata. Ach jo. Dobře, tak tady máme teda nějaký pochutiny, tady asi nic. Weather in a bottle. Tady máme potom taky další quest, ježiš Neville. Ale co tak jsem viděl, tak od Nevilla questy všechny jsou jako maximálně to, že máme získat jeho žábu, jo. Takže fakt ne, děkuju, nechci Neville vystále jenom chytat žáby. Teď tak půjdu nějaký týpek, že chce nějaký questík. Našla jsi něco? Zatím ne. Já teda taky ne. Já si spíš myslím, že asi spíš půjdeme do té příční ulice, protože... Tam jsem byla taky a tam jedině musíme teda někde nakupovat. No právě. Sporting needs. Počkej, něco s těma sportama. Že to je všechno jenom s těma košťatama, to je všechno. Kde jako sakra chcete? Hele! Ale tady jsou ty. Maky, mám tady obchod, který se jmenuje Pipinovy potáky. Aha, já tady mám zrovna kotla. Jo. Show me what you have to sell. Tak koukni, no tady u toho týpka, co jsem já, tak tam to není. Máš to u sebe? Počkej, koukám. Kde je kotel? Jo, tady jsou kotle. Já koukám do tohleto mrňavýho, tam nic. Tady teda taky nic není. A nebo maximálně mi napadlo se podívat do té knížky, kterou máme. Máme jakou knížku? No my bychom na 100% měli mít knížku, ve které bychom se mohli kouknout na to, jak se právě nějaký ty poťáky dělají. Aha. Advanced Potion Making. Jenže nevím, jak to přečíst. Asi nemůžem. Lidi, tak jsem se teda kouknul, kde bychom to teda reálně měli získat. A prej se to dá koupit u Zonkos... Jakže to je? Zonkos Joke Shop. Ještě, co to je za jméno? Takže reálně to musíme někde tady teďko najít, přesně ten obchod s tímhletím jménem. Vypadá to, že by to teda... Jakýž počkej, Joke Shop. To mi něco připomíná. Není to tam na začátku úplně totálně? Jak tam vědět? Já tam schválně kouknu. Mně přijde, že možná na začátku právě nějaký ten vtipálkovský shop byl. A já jsem si myslel, jestli to náhodou není pěch Weasleyů. Hele, Zonko! Fakt, že jo? Okay. Tak jo, jdeme k němu. Do need with help, ano, blablabla, I'll do it. Jo, počkej, on chce nějaký quest, to nic. Ale my si to od něj chceme koupit, hele, weather in a bottle. Tak jo, mám to. Počkej, tak já si ještě taky koupím. Chceš taky, nestačí jeden? Dobře, tak si to kupovat nebudu. Tak jo, zajdeme teda za tou holkou. Já budu doufat v to, možná bychom reálně mohli jít na Hogwarts a... Grand Staircase, to je taky to asi nejjednodušší, protože budeme úplně dole a jenom vylezeme nahoru. No, ani nejsem úplně dole, nebo chápem, no, to je jedno. Nicméně, tady by měla být ta ženská někde. Myslíš holka. No dobře, je to dívka. Holka. Ženská. Tady mám, hele, tak schválně, pokecáme, ale do that. Jak jako, počkej, díky, já to mám, co chceš po mně ještě? Quests? Já jsem si přepnul ten quest. What the f? Jo, počkej, use weather in a bottle in the divination classroom. My to máme použít tam někde. No ale kde? No v nějaký tý třídě. A
to je super, ale víš, kolik jich tady je? No právě, to je nejhorší na tom. Není třeba na mapě naší. Aha, Dividation Classroom, no je to tady, jenže bohužel to je strašně daleko, tak já se schválně portnu na to, co je nad tím, což je History of Magic Classroom, a já trošku jako doufám, že to tady někde bude blízkosti, ale spíš si myslím, že asi ne. Tak jo lidi, našli jsme to, tady víte, Divination, takže bychom měli tady jít nahoru a tady použít právě nějaký ten poťák. Dobrý den, paní, to je tahle ta učitelka. Ježiši. No, ty její okuláry, viď? Jo. Hrozný. Dobře, takže to teda použijeme tím s tím, že si to dám teda do inventáře a... A použij to. Nemáš tady nějakou bednu třeba? Let to, počkej, move to quick slot. Sem. Chceš to použít, nebo tak, chceš nějakou bednu to tady vykrádat, jo? O, ty se můžeš dostat dvouma způsobama. Hele, jak to mám použít? Nevím. Hele, krabička. Jo, počkej, use item kvéčko. Je, makyle! Mu tak začalo pršet. Ježiši, já jsem si brala nějakou knížku odsaď. A máme si pokecat s Tralavny to make sure she change her mind. Jo, tady se už učitelku si mám pokecat. Okej, okay, tak si pokecej. Tell me about Sally Smith, speak to Sally Smith. Jasně, máme teda zajít se zpátky. Uh-huh. Tak jo, já už tady u té Sally teda mám teďko sem. Uh-huh. Promluvím si s ní. Thanks, accept 200. Dobře, jo, pokecali jsme se s ní, máme 200, nevím jestli maky, ale já ano, to je důležitý. A uvidíme, co nás teda bude následovat jako příště, ono už jako osobně jsem se koukal, moc těch vedlejších questů tady jako nemáme, protože většina z těch vedlejších questů jenom je chytání Nevillovy žáby, což dělat nechcem. Takže jo, uvidíme, zkusíme něco vytáhnout a pokud ještě se nám tady něco najde, tak natočíme ještě nějaký jako další díl, můžete tady se ještě tak těšit. Tady mám zrovna dvojčata. A ty mají taky quest? Jo. Fakt? Mají oba dva otazník. Ukaž mi to, kde máš? Jo, takhle. OK, tak když tak bychom to potom třeba s nima mohli zkusit, no uvidíme. Tak jo, tady to když takhle ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, jo, hodně like a uvidíme se příště. Zatím, čus. Čus. Jsi šla chrnět, co? Jo.